Takže zdravím kytaráky. Takže jsme si ukázali nějaký to arpeggio, to rozložený akord přes ten G major, to znamená Gčko s velkou tecí. Ukázali jsme si to vlastně přes 3,5 oktávy. Říká se něco, že se budeme potom věnovat, jak napojovat ty arpeggia. Vlastně v tom posledním dílu se vám ukázal to Gčko, Cčko a Dčko, jak se to tam dá napojovat. Teď bych se chtěl trošku vrátit zpátky, protože jsem vám neukázal to Gčko s malou tercí. Tam je trošku jiný prstoklad, hraje se obtížnější než s tou velkou tercí, teda ten nulovej major. A takže se do toho pustíme, aby jsme to měli tak nějak zmáklý, protože ať potom budeme hrát v jakýmkoliv tom akordu, teda ať bude s velkou nebo s malou tercí, abyste na ty prstoklady byli připravení. Jo. Takže se teda ještě podíváme a naučíme se to Gčko s tou malou tercí, jo, znamená molovej minor. Takže tadyhle máme zase dva ty prstoklady. Je ten spodní, tam ukázal ten dvojprsták v tom s tou velkou tercí, ten se hraje docela jednoduše, ale s tou malou tercí je to takový, už se to musí hrát. Jo, tadyhle, takhle jak si nedošáhne, když to hrajeme. Jo, takhle hrajeme ten dvojprsták s tou velkou tercí, s tou malou. Je to takový trošku zavádějící. Je to hrozně daleko, jo, že to hrajeme takhle přes ten prostředníček a ten prsteníček, je to takový dost neomalený. Když já někdy takhle chytám ty akordy, jo. Ale na takový nějaký rychlejší solo, kdybychom chtěli hrát, tak je to takový dost problematický, jo. Takže já tady ten prstoklad, nevím jak do, jsem si vyvinul asi tady tím způsobem, že to hraju ukazováčkem a prostředníčkem. Jo, že to hraju takhle. Můžeme hrát hned i tu kvartu, jo, távu. Tady se vám ukázal ten durovej. Ten molovej já nehraju už malíčkem, on by se správně měl hrát taky tím prsteníkem. Jo, takhle máme s velkou tercí. Hrajeme to tím prostředníkem. A ten s malou tercí hrajeme ukazováčkem. A tady, když budu hrát ten molovej, tak to nehraju tím malíčkem. A hraju to prsteníkem, jo. Proto když jsem vás učil přes ty tři struny, tak se vám ukazoval ty dva prstoklady. To je právě důležitý, když se hraje přes 4, přes 5, přes 6. Kdy tam vlastně přes ty tři struny, buď to hrajeme ukazováčkem, to je na tu sníženou terci. Můžeme hrát i takhle. A když ho budeme hrát takhle, tak buď do toho blizu, nebo se chytne potom tady to Gčko, jo? Takže on celý to minorový arpeggio, to Gčko s malou tercí se hraje takhle.
a s velkou tercí. To je ten tvar toho Cčka, jako máme tady u palice, akorát, že ten překlad pomyslný tady, co máme jako otevřený ty struny, děláme ukazováčkem. Jo. Přes ty čtyři, takhle to máme přes pět. To budeme hrát přes ty čtyři. Takže major s velkou tercí. S malou tercí. Máme ten vrchní prstoklad. Už můžeme najet přímo do toho Gčka tady. A on to zahraju tady v tom poli, jak se vyhrává celý. Uděláme tu kolíbku, jo. Jo. Tak děláme tu kolíbku, jo. My to nedržíme všechny tři najednou, jo? Že pouštíme, trošku to mám jako povolený. Jo? Aby nám nezněly pohromadě ty tóny. Jo? Jo, takže ten se hraje. Jo, takhle. A když chceme potom jít do té druhé polohy, to znamená, že pojedeme základní tón, C, terci a kvintu, jo, takže. Tady zahrajeme tu druhou terci sníženou. Tady to je to samé, co jsem vám ukazoval, to cmy. Takže tady to máme to samé. Tady v těch vyšších polohách já už nezapojuju ten malíček, protože už to tady potom je takový hrozně natěsnaný vedle sebe ty políčka, tak já už to hraju tím tříprstňákem. Já už to terci hraju prstení. Jo, takže tady hraju to lomený, pozor na to, tady se zase přehazují prsty. Jo. Jo, takže to je třeba se učit. Jako jsem to ukazoval tady v tom důru. Tady to máme v tom gémy, jo. Jo, to je ten molovej. Takže tadyhle. Tady nahoru to hrajeme Gčko, Bčko, Dčko. A najdeme si tadyhle na to Bčko. Když budeme hrát na tu čtvrtou strunu, na tu Gčkovou, nebo vlastně třetí, tak si z té tercie spodního, ty snížený, najde na to Gčko.
Nemlex to samý, jo? My musíme prohazovat prsty. Jo, připravíme si ten ukazováček, aby jsme zahráli tu kolíbku zase, jo? Takže tady máme. A nebo takhle. Tady to můžeme střídat. Protože učte se oba dva ty prstokaty, protože tady je nahoře. Ty malíčkem, když už budete hrát třeba dny, jo, tak tady ty malíčkem už se tam hodně ty prsty tak dáváte k sobě, to takový nepřirozený, jo. To je lepší to hrát tím prstejníkem, jo. Samý to gmy. Tady to docela jde, ty malíčkem, protože máme to docela dost prostoru, jo? Jo, takže takhle. Takže tady přes ty čtyři struny to hrajeme tím prstejníkem. A jak jsem vás učil přes ty tři, ten durový hrajeme, nebo tak. Budeme s malou, velkou. Takže tadyhle jsme si teď ukázali, jak se hraje s tou malou tercí a s velkou, takže si tady trénujte přes ty čtyři struny, to bude docela důležitý pro vás. Máme s velkou a pak si zahrajeme s tou malou, jo? Jo, tady chytáme něco podobně jako Dčko, jo? Je gmy major, jo? Takže se opatrujte a cvičte pomalu ty prstokany, já vám to ukazuju trošku rychleji, aby to video nebylo tak dlouhý. Ale snažte se opravdu, když něco se učíte pomalinku, aby ty prsty dostaly ten nátisk. Jo? Když budete se učit to arpeggio pomalinku. Žádný fofry, učte se to pomalu. Tím získáte ten nátisk a takový tu preciznost toho prstokladu, jo. A pak to pomalinko zrychlujte, jo. Takže asi tak, vážený, jak se říká, chtěl se vám ukázat ještě ten to arpeggio s tou malou tercí, jo, abyste to a zkoušejte si to s tou velkou a malou, jo.
pak se podíváme na ty další věci kolem. Takže zatím a ať vám to hraje.